Krásný den, vítejte v dalším pořadu 6F Talks. Nyní s inženýrem Milošem Loukajíčkem, absolventem Vysoké školy ekonomické, zakladatelem Unie studentů VŠE a nyní členem advisory boardu v Prague Startup Center. Vítej, Miloš. Ahoj. Miloš, ty jsi studoval na VŠE 8 let. Jaký je podle tebe návod, jak ze školy získat co nejvíc? Návod, jak získat ze školy co nejvíc? To je těžká otázka. Někdo jde na školu kvůli tomu, aby se něco jako dozvěděl, něco se naučil. Někdo jde do školy kvůli tomu, aby poznal nový lidi. Já si myslím, že naše škola je schopná dát studentům jako spoustu znalostí, když o to trošku stojí, ale primární jako přidaná hodnota školy je v tom, že se seznámí s lidma, kteří mají nějaké vzdělání, jsou v nějakém oboru a primárně, dneska, když se člověk podívá na většinu velkých korporátů, tak v těch vůdčích pozicích, nebo v těch, řekněme, vůdčích pozicích, to zní tak správně, tak sedí lidi z VŠE, i na ministerstvech, prostě vlastně všude, kam se člověk podívá, tam sedí lidi z VŠE, takže budovat si tu komunitu těch známých na VŠE během studia je určitě něco, co je hrozně důležitý. Mm-hmm. Kde bys doporučil tu komunitu budovat? Kde má člověk jako student příležitost poznat nový lidi? Já bych to rozdělil na dvě části. Jedna část je během výuky jako takový, když prostě vidíš, že někdo v tvém předmětu, na který chodíš, je fakt jako výjimečný a zajímavý, tak podle mě nejnůžší věc, co můžeš udělat, je přijít za ním, pozdravit to, říct mu čau, ty jsi skvělej, úžasnej, já do budoucna něco určitě budu dělat zajímavého. Tak by bylo super, kdybychom s ním zůstali v kontaktu. A pak třeba zajít na pivku nebo tak, jako tak nějak studentsky. A na druhé straně, což je asi důležitější, je zapojovat se do nějakých studentských spolků, kterých tady na škole je zhruba 70. Mm-hmm. U těch spolků zůstaneme. Ty jsi totiž zakládal Cashflow klub a zároveň studentský klub projektového řízení. Jsou tyto spolky ještě stále funkční? Já bych to jenom upravil. Zakládal jsem Cashflow klub s Davidem Rektorisem. David Rektoris byl jako ten hlavní. Cashflow klub v podstatě dneska existuje pod takovým rebrandem Cesty úspěšných, protože David předtím, než odjel na Nový Zéland, tak klub předal a následně kluci pak to trošku posunuli, ten klub, a udělali z toho Cestu úspěšných. Co se týká studentského klubu projektového řízení, tak vlastně do dneška ten klub žije, dělá velké konference každý rok a je velmi aktivní, takže žijou ty spolky. Super. Co jsou podle tebe největší jako pozitiva pro to, proč navštěvovat ty spolky a proč být aktivní ve spolcích jako student? Nejen prací živ je člověk, stejně jako studiem, a je prostě fajn. Pro mě třeba osobně ta změna ze střední školy na vysokou školu byla v podstatě pár ulic. Pro spoustu lidí to je změna celého prostředí, nemají tady kamarády, nemají tady vlastně vůbec nic. A ty studentské spolky jsou úžasné v tom, že v podstatě relativně nenásilnou formou člověk pozná poměrně hodně lidí, kteří mají nějaké podobné zaměření, mají podobný zájem, a na to se to pak vlastně začne všechno nabalovat. Mm-hmm. Myslíš, že se někdy stane, že třeba přijde nějaký zajímavý host do toho spolku a všimne si nějakých aktivních studentů, nějakých studentů, kteří jsou vyloženě jako dobří v tom konkrétním spolku a v tom konkrétním oboru a najme si je třeba do své firmy? Já bych řekl, že v podstatě s takovouhle jako vizí nebo s takovým jako tak trošku doufají ty lidi, že přijdou na tu školu a přesně nějaký lidi potkají, protože v podstatě tím, že ještě máme jako poměrně nízkou nezaměstnanost v České republice, tak ten hlad po těch šikovných a dobrých lidech je obrovský. A vlastně ty firmy, které spolupracují s těma spolkama, tak je to pro ně jakoby jeden z primárních účelů, proč spolupracují, že hledají ty talenty. Takže jednoznačně je tohleto reálný. Mm-hmm. Zažil se to někdy? Stalo se to někdy, že by si pamatoval vyloženě, že si firma vytáhla studenta z nějakého konkrétního spolku? Zažil. My jsme třeba ve studentském klubu projektového řízení se nám povedlo takhle usadit řádově 35 lidí, mm-hmm, od part-time po full-time, protože vlastně ty spolky nejen, že dělají nějakou aktivitu na škole a dělají přednášky a dělají nějaký projekty, ale většinou se snaží spolupracovat s nějakýma korporátama nebo nějakýma profesními organizacemi. Takže když dám příklad studentského klubu projektového řízení, tak tam se spolupracuje s komorou projektových manažerů, zároveň se tam spolupracuje s PMI chapter, což je něco podobného. A vlastně zase v těch komorách jsou lidi, kteří jsou různě rozesetí po celém trhu. Takže vlastně, když se pak začne spolupracovat na třeba jejich konferenci a ty lidi vidí, že ty lidi, ty studenti jsou šikovní, tak jim prostě jako primárně nabídnou, hele, ty u nás jako otevřela nějaká pozice, nechceš jít k nám, tady nějaký internship nebo part-time, takže prostě takhle to může fungovat, no. Nebo spíš takhle to funguje, bych řekl. Super. Ty jsi zakládal Unii studentů VŠE, mohl bys v krátkosti říct, jaká je přidaná hodnota té Unie? Na Unii zase to má nějaký, ono to má jako víc vrstev, ale budeme se držet nějakých dvou hlavních, a to jsou studenti jako jednotlivci a studentské organizace.
Studentské organizace, v podstatě na školách je zhruba 70 a je to takový jako roztříštěný. Když jsme potřebovali za něco jakoby víc spolku lobovat, aby nám vedení vyšlo s něčím stříc, tak to bylo jako hodně roztříštěný, takže pro ty spolky je ta primární hodnota v tom, že jsme jakoby, já tomu říkám umbrella organization, což znamená, že to zastřešujeme a jsme schopni jako s tou školou vyjednávat o nějakých důležitých věcech, typu že děláme týden studentských příležitostí na začátku semestru, že máme společnou místnost, kde si spolky můžou nechávat věci, ale kde další, jakoby taková ta trošku černá práce, co třeba kolikrát není úplně vidět, ale je to důležitý. A na druhé straně pro ty studenty, co si myslím, že je něco, co tady jako trošku chybělo, že studenti často chtějí dělat něco navíc, ale tím, že nejsou žádný organizace, protože prostě z nějakého důvodu na ní nemají čas nebo tam nechtějí být, tak vlastně nemají jakoby skrz koho to udělat. A vlastně ta Unie je tady pro ty studenty, aby jim pomáhala s těmihle věcma. A nebo dám jiný příklad. My jsme spustili projekt, který se jmenuje Změň veše, aby lidi mohli říkat, hele, nám tady chybí sedačky, nám tady chybí kanapé, nebo chceme postele, nebo chceme, aby se škola přebarvila na duhovou prostě. Nebo chtějí prostě změnit, chtějí se nějak zapojit do toho dění na té škole a chtějí přinést nějakou jako změnu nebo nějakou evoluci něčeho. Kde najdou nějaký kontakt na Změň veše? Na stránkách Unie studentů. Super. Což by asi tady dole někde link. Přesně. Tady dole najdete LinkedIn na Miloše Lokajíčka, na jeho LinkedIn, kdyby vás zajímal Miloš ještě víc. Ty jsi v dosavadní kariéře, je ti 28 let, vyzkoušel hodně angažmá jak v korporacích, tak ve startupech. Kdybys měl srovnat tyhle dva v podstatě prvky, mohl bys říct třeba nějaký dvě zajímavé věci na korporacích oproti startupech? Jasně. Primárně asi dvě pozitivní stránky korporací jsou to, že je tam velký budget na vzdělávání, nějaký rozvoj. Jo, prostě malá firma není schopná ti zaplatit certifikát v to CISKA za 500 000. Jo, to prostě, na to nejsou peníze. Takže rozhodně tohle, co se týká toho vzdělávání, ty korporáty v tom jsou jako hrozně silný a mají co nabídnout. Nebo ti zaplatí MBA nebo něco. Druhá nějaká stránka, co je v korporátu jako, řekněme, pozitivní, je, že a zároveň to je taková diskutabilní lehce, že jsou tam nastavené procesy jasně. Na všechno jsou nastavené procesy jasně vědět, kdy, co, jak musíš udělat, aby si k něčemu došel. Což pro někoho může být zase omezující, protože občas ty procesy jsou taky malinko zdlouhavý a neflexibilní. Na druhou stranu je aspoň jasný, co se jak děje a proč. A když se podíváš na své angažmá ve startupech, co je naopak výhoda startupu oproti korporacím z tvého pohledu? Zase, když vezmu jenom dva body, že o tomhle by se dalo mluvit jako dlouhý hodiny, tak řekl bych, že ty dvě základní věci jsou, máš dopad na tu firmu, máš jakoby možnost reálně ovlivnit směřování firmy, toho produktu, té služby, toho, jak se ty věci dělají. A druhý bod, který by se dal zmínit, je, že ty lidi pracují ve firmách, které mají silnou vizi. Jo, prostě lidi chtějí dělat něco zajímavého, revolučního, ne vždycky chtějí sedět někde za přepážku a dělat furt to samý dokola, ale ty startupy mají obrovskou výhodu v tom, že kolikrát mění celý odvětví a může to být, jakoby budeš u něčeho, co je revoluční a to může být jakoby pro spoustu lidí hodně zajímavý. Startupy na VŠE mají možnost přihlásit se například do exportu od VŠE. Je tady i alternativa, například Prague Startup Center, kde ty sedíš v advisory boardu. Mohl bys v krátkosti představit tu instituci? V podstatě není tady v Praze jenom Export a Praha Startup Centrum, další školy mají své akcelerátory a těch akcelerátorů a inkubátorů, které je v republice i v Praze docela hodně. Nicméně, když bychom mluvili o Praha Startup Centru, tak v podstatě my se snažíme vytvářet nějakou komunitu právě těch startupistů, aby jsme si navzájem pomáhali, protože v podstatě nikdo neuspěje sám a je potřeba, aby jsme si ty znalosti a dovednosti navzájem nějakým způsobem jako sdíleli a předávali. A stejně jak, a takže na jedné straně jako tvoříme tu komunitu, pomáháme budovat tu komunitu a na druhé straně stejně jako ostatní máme svůj inkubační program, akcelerační program a pomáháme firmám vjet třeba do San Francisca. Super, Miloši, moc děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. A vy, pokud budete chtít dále sledovat, co se děje na VŠE, tak odebírejte náš YouTube kanál 6F Talks.